Americký režisér James Gray proslul řadou nekonvenčních příběhů, natočil filmy jako Milenci nebo Noc patří nám a svůj nový dobrodružný námět našel v knize, která vyšla i v češtině a která se jmenuje Ztracené město Z. Brad Pitt mu na tenhle film pomohl sehnat peníze a produkovat ho a společně natočili fascinující příběh britského badatele Percyho Fawcetta, který se vypravil několikrát do amazonské džungle. Tenhle film bodoval u kritiků filmových po celém světě a mimo jiné i ve vltavské anketě o nejlepší snímek roku 2017. Tenhle film promítneme 7. února ve středu v kině Pilotů od 19 hodin a navíc ho doprovodíme diskuzí. Takže jste srdečně zváni. I call it set. It is there. And we must find it. A taky nechápu, jak to, že to nemá žádnou nominaci na Oscara.